Pojď. V sobě. Čelem k sobě, ruce. A jeden, ne, jedem jenom nohama takhle. Ne? Jenom po sobě nohy. Dvoj! Ani teď by tady nespadl. Ne, křížit, jenom dopředu dozadu. A snaž se držet pevně to tělo. Pojď. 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 Dopředu dozadu. Pojď. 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 To musí být ze vším všude, no.
Thank you.
Ale jeď, jeď! Yeah!
Thank you.